Sponzorem pořadu je český výrobce kvalitních didaktických pomůcek společnost Novadida. Sponzorem pořadu je cestovní agentura Česká pohoda. Chaty a malé penziony pro pohodovou dovolenou v tuzemsku se systémem vyhledávání objektů podle požadovaného termínu dovolené a dalších kritérií. Sponzorem pořadu je doplněk stravy Geladrink Forte, originální kloubní výživa dle výzkumu profesora Adama. Kvalitní zdravotní matrace české výroby do všech domovů po celé České republice vám přináší společnost Grossman, sponzor pořadu. Kvalitní turistickou obuv pro putování po České republice vám přináší společnost Fare, tradiční český výrobce obuvy, sponzor pořadu. Komplexní úklidové služby, správu nemovitostí, ostrahu objektů, údržbu zeleně a tento pořad vám přináší společnost Hondl Global Services, vaše nemovitost, naše starost. Turistika, cestování a skvělé tipy na výlet, to vše a mnohem víc vám přináší webový portál www.infoglobe.cz, sponzor pořadu. První zmínka o tomto městu je z roku 1318. V 19. století díky hornictví a strojírenství rychle rostlo počtem obyvatel, rozlohou i významem. A světově proslulé je také díky hokeji. Ano, vítejte v největším středočeském městě, vítejte v Kladně. Už sám název, související se slovem kláda, odkazuje na lesnatou polohu někdejší osady. Po několik staletí byla ves Kladno v majetku rytířského rodu kladenských z Kladna. Největším rozvojem Kladno prošlo v 19. století a stalo se jedním z průmyslových center Čech, hlavně díky hornictví a strojírenství. Roku 1850 byl otevřen první důl Lucerna, roku 1889 pak ocelárny Poldy. Město rychle rostlo počtem obyvatel, rozlohou i svým významem. Dnes je Kladno s téměř 70 000 obyvateli největším středočeským městem a 13. největším městem České republiky. Z historie města se do současnosti zachovala také řada zajímavých pamětihodností, no a některé z nich si teď představíme. Dominantou náměstí starosty Pavla je městská radnice a najdete zde také Mariánský sloup z roku 1741 a především novorománský kostel na Nebevzetí Panny Marie. Nedaleko se nachází kladenský zámek z doby kolem roku 1740. Barokní trojkřídlá budova podle návrhu Karla Ignáce Dientzenhofera, ve kterém je oválná kaple svatého Vavřince a dnes sídlo městské galerie. Příjemné chvilky můžete strávit také v zámecké zahradě, kde žijí kladenské medvědice Míša a Marta. Další pamětihodností v Kladně je kaple svatého Floriána z roku 1751 a také budova městského divadla, která v nedávné minulosti prošla výraznou rekonstrukcí.
Město bylo v minulosti označováno jako Černé Kladno, ale to už dnes rozhodně neplatí. Město je plné zeleně, je určeno pro moderní způsob života, nabízí řadu možností a Pišnice může rozhodně svými sportovními areály. Aktivně svůj čas můžete prožít na městském stadionu Sletiště, kde se pravidelně pořádají vrcholové atletické a vícebojařské mítinky. Najdete zde fitpark, lanový park, dětská hřiště, inline dráhu nebo třeba jezdecký oddíl. Vlajkovou lodí je kladenský akvapark s bazénem a řadou vodních atrakcí. Dále jsou v areálu letní koupaliště, trampolínový park, hokejbalová aréna, sportovní hala, hala BIOS a samozřejmě zimní stadion, kde vyrůstaly hokejové legendy jako Milan Nový, František Pospíšil, Jaromír Jágr, Tomáš Plekanec a mnoho dalších, kteří proslavili Kladno po celém světě. V Kladně samotném i jeho okolí je pak několik desítek kilometrů cyklostezek. Najdete zde určitě velkou řadu zajímavých turistických cílů. Za vaši návštěvu jistě stojí hornický skanzen Majrau, kde se můžete seznámit s historií hornictví na Kladně, prohlédnout si řetízkovou šatnu, parní stroj Ringhofer a mnohé další. Velmi zajímavé jsou dále industriální památky z bývalých oceláren Poldy. Hezkým výletem je i návštěva vodního parku na Čabárně, kde se nachází i záchranná stanice pro zvířátka a ves. Kladno nenabízí pouze zajímavé památky, sportovní možnosti nebo turistické cíle, ale je také městem pro moderní život. Nabízí bohaté možnosti kulturního vyžití, nočního života v místních barech a klubech, skvělé restaurace, moderní obchodní centra, možnosti vzdělávání, pracovní příležitosti ve světoznámých firmách, jako jsou například Lego nebo Dr. Edgar a mnohem více. Tak takové je město Kladno. Sami jste viděli, že rozhodně stojí za vaši návštěvu, tak se sem přijeďte podívat. S námi to jde snadno. Vaše Kia Kladno. Firma Zaďko zajišťuje kompletní realizace střech na klíč rodinných domů. Zákazníkům zajistíme kompletní poradenský servis, poradíme s výběrem vhodného materiálu, navrhneme technické řešení a zdarma zpracujeme cenovou nabídku. Střechy Zaďko, to je kvalita od profesionálů. Šperkařský ateliér Dušan Junek najdete na hlavní třídě v Kladně a také v Rakovníku. Široká nabídka zlatých a stříbrných šperků, výroba šperků na zakázku, centrum výkupu drahých kovů a velký výběr kvalitních hodin, hodinek nebo budíků. Navíc vaše šperky jako málokdo opravíme přímo v našem ateliéru. Šperkařský ateliér Dušan Junek, tradice, kvalita a spolehlivost. Společnost AVE Kladno přijme do svého týmu nové kolegy do divize údržba a opravy komunikací. Nabízíme jistou budoucnost, výplatu přesně na den, nadstandardní benefity a práci, na kterou budete hrdí. Někdy je to pohoda, jindy adrenalin. Pojď k nám mezi silničáře. AVE Kladno.
Společnost Jirků AZ s více jak 25letou historií nabízí bezpečnostní systémy pro vaši společnost i váš dům, rekonstrukce domácích telefonů a přístupových systémů. Důraz také klade na vlastní vývoj a výrobu elektronických automatizačních systémů. Jirků AZ. Střední odborné učiliště a praktická škola Kladno v Rapice nabízí studium v mnoha učebních oborech zakončené výučním listem a Europasem. Moderně vybavená škola, interaktivní pomůcky a veškeré učební pomůcky, pracovní oblečení a nářadí pro naše studenty zdarma. Střední odborné učiliště a praktická škola Kladno v Rapice, škola přátelská ke svým žákům. Satan CableNet, vysokorychlostní internet a široká nabídka televize v HD kvalitě pro vás. Autodoprava Lamer pro vás již více jak 22 let zajišťuje autobusovou dopravu. Disponujeme moderními zájezdovými autobusy s plnou výbavou a za volanty našich autobusů najdete zkušené profesionální řidiče. Autodoprava Lamer, váš spolehlivý dopravce. Společnost Kotlín Senzory vyrábí a dodává senzory indukční, magnetické, optické, dále snímače otáček, adresovatelné snímače, konektory a další. Kotlín Senzory, produkty pro průmyslovou automatizaci, strojírenství a automobilový průmysl. Kladenské kino Hutník, to je moderní kinosál s pohodlnými křesly, kvalitním zvukem a skvělým obrazem na širokouhlém plátně. Nabitý program plný filmových novinek, 3D kino a mnoho dalších akcí a zábavy. www.kinohutník.cz